Hned k několika novým lékařům se můžete registrovat v Praze 13. Postupně tam řeší jejich nedostatek. Jen tato městská část má 70 tisíc obyvatel a také pociťovala nedostatek hlavně dětských lékařů. Teď se to částečně mění. Praha 13 má ve své správě 3 polikliniky, ale zároveň velmi podporujeme vznik soukromých poliklinik na našem území, protože těch cirka 70 tisíc obyvatel, které tady máme, tak opravdu potřebují poměrně hodně lékařů, lékařské péče. V poslední době asi všichni zaznamenali, že zejména byl a je nedostatek pediatrů a já jsem moc rád za to, že tady soukromé klinice se podařilo otevřít 2 ordinace pediatrů, což je opravdu husarský kousek. Tak na Praze 13 v nedávné době skončilo několik lékařů, kdy vlastně pacienti dost těžko hledali náhradu, protože stávající lékaři tady měli absolutně naplnou kapacitu, takže i v tuto chvíli, kdy jsme samozřejmě jednali se zástupcem Sdružení praktických lékařů, pro děti a dorost, tak 2 až 3 ambulance je jakoby počet, který ve stávající chvíli bude na přechodnou dobu dostačující pro Prahu 13, ale je to opravdu na dočasnou chvíli. Nově můžou lidé navštěvovat 2 dětské lékaře, jednoho praktika pro dospělé a také gynekologickou ordinaci. Máme na Praze 13, vlastně v blízkosti radnice kliniku JL, kde jsou specializované ambulance oční klinika magnetické rezonance. Máme tady chirurgické obory na poliklinice Lípa a nyní tady na poliklinice Hurcek otevíráme centrum primární péče, které v tuto chvíli tvoří 2 dětské ambulance, 1 ambulance dospělého praktika a gynekologická ambulance i se zákrokovým sálem na jednodenní chirurgii. No, my především oproti klasické gynekologické ambulanci nabízíme vlastně možnost dělat zákroky v rámci vlastně režimu jednodenní chirurgie. Máme perfektně vybavený sál, který vlastně nám umožňuje dělat veškeré výkony vlastně v rámci jako takové té krátkodobé hospitalizace, to znamená třeba 2-3 hodinové. Děláme výkony, které jsou v rámci zdravotního pojištění a taky nabízíme pacientkám řadu výkonů, které jsou vlastně takové nad rámec toho zdravotního pojištění. A v dalších měsících se budou ještě otevírat další ordinace v různých oborech. Ladislav Jakub, Televize Praha.